já jsem Tom a teď to je 10 faktů o mě, jdeme na to, jak to znáte, stručně, ručně, jdeme na to prostě. Takže, narodil jsem se 14. ledna 2007, moje oblíbená barva je modrá, zelená a černá. Mám holku, mám Instagram, mám Facebook, moje oblíbené ovoce je banán, moje oblíbená zelenina je meloun. Co ještě říct? Mám 7. Prostě moje oblíbené jídlo je pizza. Vždycky. No, to nemůžu říct. Moje oblíbené pití je, no, jako to, moje oblíbené kafe je, jako kafe, děti nemůžou pít sice kafe, ale já piju takové kafe, kofein, ale to není, jakoby, co se tam dává. To není bez kofeinu, nebo jak se to říká, já nevím. Jo, takže piju takový modrý. A poslední otázka je, že mám tátu, mamku, sestru a pejska, jak jste mohli vidět ve videích. Je to Maxík! Tak tohle bylo 10 faktů o mě. Nezapomeňte dát like. Odebírejte můj kanál. Pokud se vám video líbilo, dejte like, to už jsem říkal sice. To je jedno. Krásně a čau. Proč to nejde vypnout?